Ahoj reportéři, sledujete Pětku a další díl pořadu Vaše oči. Točení, posílání a sdílení videí, o tom jsou vaše oči. Jak jste si ale všichni asi všimli, jsem tady úplně sám ve studiu. Kačka je nemocná a Martin ten se fláká bůh ví kde. Ale nebojte se, ani dneska nepřijdete o svoji pravidelnou dávku videí od našich reportérů. Nějaký ty kousky z YouTube, ale bude toho samozřejmě mnohem víc. Budeme si povídat s profesionální reportážní fotografkou Alžbětou Jungrovou. Ukážeme vám, co se může stát, když za volant posadíte ženu. A podíváme se na tři nejlepší videa uplynulého měsíce, jejichž autoři si rozdělí 10 000. Na zahřátí si dáme pár videí, která dorazila během týdne od vás diváků. Ukaž, že do toho dobro, když šaháš. A to nevypadá, že šaháš někam jinam. Ono to vypadá, že šaháš někam jinam, ať to poznat, že šaháš do toho. Wow. Ahoj. Vylíklo, že to. Virus HOMO. Najdete v kosmu černou díru, umíte si ji vůbec představit. Země je buňka ve vesmíru. Množí se na ní HOMO PARAZIT. Kde trčí ten Martin? Já se z toho zblázím dneska, mě tady nechají úplně samotnýho. No nazdar, kde seš? Prosím tě, vysíláme, pojeď. No, čau. Jo, sorry, hele, promiň, hned jsem tam. My jsme jenom, mě vezla přítelkyně a měli jsme nějakou menší nehodu. Já jsem tam hned, jo. Skočím na tramvaj a pojedu. Dobrý, hele, hned jsem tam, není to nic hroznýho. To, co je v tom sestřihu, to je mnohem horší, tak to puste radši. Pro ženu může být projet bránou někdy složitější, než to na první pohled vypadá. Nechtěl bych ji vidět procházet dveřma. Oprava auta. Zdá se, že je prasklý výfuk. Ne, tak je poškrábaná karoserie. To chce nový nástřik. A tahle paní si myslí evidentně, že má ponorku a ne auto. U52 nebo jak to bylo? A odtahovka, to je svinstvo, to známe všichni. Já si vydám doklady, chvilku mi tam počkejte, zkontrolujte mi to. Počkejte, paní, už jste se zbázila? Stojte. Počkejte, já jsem si tam zapomněl v tom autě svačinu, zastavte. Závora zvednutá, paráda, můžu jet. O co se tady ten člověk snaží? Není to člověk, je to paní a paní se snaží zaparkovat. Je to zrychlený asi 800krát nebo 1000krát a trvalo jí to přesně 10 minut. A podívej se, jak krásně zaparkovala. Nádhera. V poslední dobou se nám množí případy velice sobeckých řidičů, kteří takhle jedou na poslední chvíli, když evidentně chceš parkovat. Ano, souboj velkých ek a malých aut. A tady ta paní to vyřešila úplně elegantně, stáhne střechu a vyleze. To je ten důvod, proč nemáte kouřit u benzínky. Ty krásu, jak se tohle to může stát, já bych zdrhal, já už bych byl dávno u druhý. Tak a víte, že se dá zaparkovat i z takové strany, kde máte nádrž? Ano, a paní se s tou hadicí pere jako s anakondou a teď ji anakonda přemohla. Tak i takhle to může dopadnout, když řídí ženy. U nás ve studiu máme ale dnešního prvního hosta a tím je profesionální reportážní fotografka Alžběta Jungrová. Ahoj, dobrý den. Ahoj, dobrý den. Tak Alžběto, ty jsi viděla ten sestřih, tak můžeš nám říct, jak jsi na tom ty a řízení?
Já doufám, že se na tom trošku líp než ty řidičky, co jsme viděli, když to s tou otávkou mi přišlo docela dobrý. Tak to jsme rádi, že se ti to líbilo. Teď bych se ale vrátil k tomu fotografování. Ty fotíš samozřejmě profesionálně na kvalitní foťáky, zrcadlovky, ale poslední dobou i na mobil a upravuješ to třeba v Instagramu. Tak zeptám se, jak se ti líbí focení na mobil, případně to upravování, jak se s tomu dostala? Já jsem z focení na mobil úplně nadšená, protože vlastně posledních pár let stejně, když jdu ven a nejdu fotit jakoby práci, tak sebou si beru kompakt a řešila jsem, který a co, aby se to vešlo do kapsy u džínové bundy. Vlastně ten telefon je pro mě super kombinace, kterou mám pořád u sebe. My jsme si taky připravili takovou kratičkou ukázku tvojí práce, takže já teďka poprosím režii, aby jsme se na to mohli podívat. Alžběto, prozraď mi, co vlastně fotíš nejradši? Nejradši fotím určitě lidi. Vlastně v jakýchkoliv, jestli je to portrét, dokument, reportáž, moda, ale vždycky mě vlastně jako člověk, pro mě je to nejzábavnější. Zeptal bych se, dá se podle tebe na mobil udělat kvalitní fotka, která by pak třeba mohla i vyhrát nějakou cenu? Já si myslím, že kvalitní fotka se dá udělat v podstatě čímkoliv, že to nezáleží, jako pro mě vždycky důležitý je ten výstup. A vlastně ne ten prostředek, kterým je to nafocený. Ty fotky pak třeba upravuješ v některých programech, jako třeba Instagram a podobně. Upravuješ takhle i klasické fotky, co vyfotíš třeba na zrcadlovku? Tak určitě bych to neudělala u reportáže nebo dokumentu. To je právě o tom je pro mě ta zábava toho telefonu, že vlastně tam ty fotky můžu posouvat někam, kam bych si u normální práce vlastně svý nemohla dovolit. Mě teďka tak napadlo, já vidím, že máš v ruce mobil, mohla bys mi udělat fotečku na památku nějakou? No určitě, jo, tak velmi ráda. Mám se nějak nastavit nebo? Nebo mám jít přirozený? Já to moc neumím to přirozený. Tak zkusíme přirozený. S Viktorkou. Tak ještě uděláme jednu. Ještě jednu. Super, děkuju. Tak a než Alžběta fotku upraví, tak se zatím podívejte, jak si můžete stáhnout naší aplikaci pro natáčení mobilem. Aplikaci stáhnete z Google Play nebo z App Store. Poté aplikaci jedním kliknutím nainstalujete. Přihlásíte se ke svému účtu. Zapnete nahrávání a natočíte video. Video opatříte titulkem a popiskem. A nakonec video odešlete k nám na pětku. Tak a tady se můžete podívat na upravenou fotku, kterou tady Alžběta před chvíličkou vyfotila. Alžběto, jenom mi řekni, co konkrétně si s tou fotkou provedla? Nejdřív jsem ji upravila ve Snapseedu, což je program podobný Photoshopu pro telefon, který používám. A pak jsem jenom přetáhla do Instagramu, tam jsem to trošku zesvětlila. Kromě toho, že fotíš, točíš taky občas třeba i na mobil? Netočím na mobil. Na mobil opravdu teda jenom fotím zatím, ale samozřejmě začali jsme všichni a postupem na to podle mě budeme víceméně přecházet točit na foťáky. Mohla by si ještě třeba na závěr dát našim divákům, kteří se právě teď dívají, nějakou radu do začátku, jak správně něco vyfotit, aby to pak bylo hezký? Ježiš, těch rad by asi bylo spousta, ale nejdůležitější, ať to dělají rádi, ať je to prostě jenom baví. Tak jo, já myslím, že tahle rada byla asi úplně nejlepší, kterou si mohla dát. Alžběto, já ti moc krát děkuju, že jsi se k nám přišla podívat do vašich očí. Měj se hezky a pošli nám třeba nějaký krásný fotky. Já děkuju, nashledanou. Ahoj. No, konečně. Sorry. Ujela mi tramvaj, přítelkyně málem srazila nějakýho chodce a ještě ku všemu chce jít se mnou do zoo teďka. No a co, ale na to není špatného, hezký rande v zoo, ne? Jo, ještě dneska do zoo, to se mi hnedka vybaví ten hroch, co je na konci toho sestřihu teďka. Jo, tak se na to asi podíváme, ne? Ano, a tady malý šimpanz, ano, dělá anální sondáž. Ježišmarja, to je smrad, to bych to pat. Vítězství, konečně jsem zasunul. Je to připadá jak Kate Winslet v Titaniku. Obsazeno, tady jsem já, co sem lezeš? Manko, to je kráva. Nele jsem, obsazeno, pokus se mi se, co mi to tam žereš, vždyť jsem... Tak už nemusím, už to ze mě vymáškla, je to je. Dobrý den, chtěl bych vás přivítat u sledování vašich očí.
A tohle je přesně podle mýho gusta, to je taková pozvánka do pražské zoo. Jak vidíš, tak zoo může být pěkně zajímavá, to se mám na co těšit. Jo, to ti nezávidím, ale já si myslím, že teďka je ale čas se podívat na náš žebříček reportérů. Jak vidíte, na první příčce žebříčku se zatím drží naše stálice Kristýna Kratochvílová, druhý je Petr Potužák a třetí místo tento týden obsadil Antonio Slatinský. Televize Pětka odměňuje finanční prémií prvních 20 žebříčků, takže i reportéři na dalších příčkách mají šanci na výhru. Takže točte a posílejte videa dál, těšíme se na další rozdávání peněz. Už známe taky tři nejlepší videa uplynulého měsíce. Ano, je to přesně tak a jejich autoři si mezi sebe rozdělí rovných 10 000 korun. A tady jsou vítězové. Přátelé, jsme v Turecku a podívejte se, jak si řidiči nedělají nic s červeným na semaforu a podívejte se. A jede. Vítězům samozřejmě gratulujeme. Ano a hlavně si nezapomeňte vyzvednout výhru. Minulý týden jsme měli téma nejhorší outfit a chtěli jsme po vás, abyste nám natočili ujetý oblečení nebo nějaký převleky. Ano a tady Martin slíbil módní přehlídku, takže máš připravený nějaký hezký modely, Martine? Jasně, pár videí dorazilo a něco by se mezi nima určitě našlo. Každý by si vybral, takže posuďte sami. Jednoho z hlavních aktérů předchozí přehlídky máme u nás ve studiu pomocí Skypeu a je to náš reportér Patrik Jareš. Ahoj Patriku. Dobrý den, přeji všem. Čau Patriku. Ahoj, já bych se hned na začátek zeptal, prosím tě, co to bylo za modely, co jsme viděli a s kým jsi to případně dělal? To byly klasický hadry ze skříně, co jsme našli doma. Já jsem řekl kámošům, ať vezmou, co doma najedou a že je to úplně jedno, že budeme improvizovat. A takže jako není to nic speciálního, prostě jsou to různý takový paruky a takový různý převleky a prostě trička a nevím, co všechno možný, takže spíš to, co jsme doma našli, no. Vás byla celá parta, my věděli jsme tam určitě víc lidí než jednoho, s kým jsi to natáčel? Tak to bylo s klukama, se kterýma točíme už přes rok videa na našem YouTube channelu. Snažíme se vlastně dělat videa každý týden, každý měsíc a zkvalitňovat to nějak a jsou to kluci Dan Dungl a Míra Brabec, který zdravím a kterým děkuju, že mi takhle pomáhají a vlastně kterými pomáhají posunovat tu tvorbu vlastně dál a dál a snažíme se prostě nějak točit, no. Já bych se zeptal teda, na co jste to točili, protože já jsem viděl, že to bylo i nějaký klíčovaný pozadí, tak že jste si s tím docela vyhráli.
No, točili jsme to teda na naší HDčkovou kameru a točili jsme to vlastně před plátnem zeleným, který jsme si vlastně půjčili a vlastně to video byla taková zkouška toho plátna, protože já jsem se chtěl hrozně naučit klíčovat a právě mě to napadlo zrovna s těma vašima očima, s tím nejhorším outfitem, že bychom tam mohli udělat nějakou přehlídku a dát za to nějaký jiný pozadí. Ty jsi taky reportér vašich očí, co říkáš vlastně na tu aplikaci nebo na celý ten program náš? Já si myslím, že je to skvělá příležitost, hlavně pro začínající videomakery a reportéry, prostě se nějakým způsobem uplatnit a posunovat svoji tvorbu jako na nějakou vyšší úroveň. Patriku, my ti moc krát děkujeme za povídání, tož dál videa, posílej je k nám a zase se třeba někdy uvidíme. Měj se hezky, ahoj. Budeme se těšit, čau. Nashle. Celý náš pořad nemá ani půl hodinky a proto tady nemůžeme odvysílat všechny vaše videa a ještě k tomu celá. Ale teď mě tak napadá, je čas na Martinovo kameramanské okénko. Dneska si v kameramanském okénku probereme hned několik zajímavých rad a doporučení. Ale hlavně jsem vám chtěl říct, netočte ty videa zbytečně dlouhý, protože my do toho potom musíme stříhat a to je škoda pro vás i pro nás. Snažte se držet do minuty. Je čas na nové téma týdne. Ano, tentokrát točte a posílejte videa na téma, co mám nejradši. To zní jako poměrně široký pojem a on to docela široký pojem je a i to téma je široké, protože vy můžete točit celkem cokoliv, co vás baví. Svoje koníčky, svoje hobby, svoje nejoblíbenější jídlo, svoje příbuzné děti, prostě cokoliv, co vás baví a co máte nejradši. Ano, pro inspiraci malá ukázka, někdo si nejradši hraje se svým psem a někdo třeba zase ze všeho nejradši zpívá. Svoje videa na internet občas dávají taky známí osobnosti. Naposledy to byl třeba Jarda Jágr. Ano, kladenský rytíř, tak se momentálně říká Jaromíru Jágrovi. A už i sám velký Jarda natočil svoje video. Jde o záznam tréninku, ve kterém Jaromír Jágr hokejistům radí, jak můžou vylepšit svoji hru. To jenom dokazuje, jak jsou amatérský videa momentálně v módě. Je za 10 minut 9, připravuju se na trénink, individuální trénink. Teď se budu přivazovat velice důležité věci. Je to závaží dvoukilový na kotníky. Možná díky tomu mám problémy s číslama. Ne možná, ale 100%. Základ na kladenském zimním stadionu teple se oblíknu. Takže tady je taková kosa jako na Sibiři. Další důležitá věc k mému tréninku, možná ta nejdůležitější, je vesta, 20 kilová vesta. Jakmile jí sundám, tak si připadám, že lítám. I když to možná na ledě není vůbec vidět. Tak a jdeme na to. Si nepočkal, jsem se nadechnul. Jsem tak rychlej, že jsem utrh závaží. Takže máme za sebou dvě cvičení. Přichází na řadu třetí cvičení. Je to znovu cvičení na nohy. Šestý cvičení je střílení palačinkama. Nazýváme palačinky. Je to 1,25 kg těžký závaží. Šána mě bude nahrávat a já budu zpracovat a budu si je snažit vystřelit na bránu. Tak
Věřte mi, že kdybych měl malý dítě, malýho jak říkat, tak bych to nikomu neříkal. Říkal bych to akorát jemu, ale dítě nemám, takže vy jste pro mě všichni děti, takže rád se s vámi podělím. Celé neskrácené Jardovo video najdete na Facebooku nebo na YouTube. A to video se stalo velice populárním a my jsme se proto s Jardou vydali, aby jsme zjistili, proč ho vlastně točil. Tak z ničeho nic jsem dostal nápad, že když vlastně každou noc, já to dělám každý den, každý večer, chodím trénovat individuálně, aby jsem se cítil potom líp na zápas, tak mě napadlo, že bych to mohl natočit a ukázat mladým hokejistům, co je potřeba k tomu, aby se dostali na určitou úroveň, protože bez tvrdého tréninku se tam v životě nemůžeš dostat. Talenti nestačí a jsem velice překvapený z těch názorů, z těch odezv a dneska chci natočit další díl. Všichni už se těšíme na další díl hokejové školy Jaromíra Jágra. A my u sportu zůstaneme, protože si dáme další videa z internetu. Ano, a dáme si lekci bojových umění. Bude tam spousta ninjů a taky hodně magorů. Tohle je magor. Takhle vypadá team building v Japonsku. Ano, koukám, že se na to kluci vzali kvádra a jdou do všeho po hlavě. A takhle by ses měl zden dobránit, kdyby ti napadl nějaký zlý pán. Ty vole, hadí žena, ty by chtěl mít jako osobního strážce. To je jak animová. A tohleto je průměrný americký ninja, který si to rozhodl vyřídit s veverkou na stromě. Akorát, že nevíš, že na ten strom dokáže vylíst tu s těchvěrem. Tohle je nadprůměrný americký ninja a samuraj. Ano, a mučitel flašek s vodou. A co má být v té vodě, vy? Ne, to je asi jediný, na co si troufne, ale podívej, jak se do toho pouští. Ano, to bylo představení. A teďka, jak zlikviduje tenhle ten barel s vodou? Ano, viděl jsi ten mohutný nápřah. Ano, teďka, no, tam pyžla. A pozor, to bych chtěl něco většího, abych na to vytáhl ten meč. Chtěl by vej velkůži. Ano, a fatalita nakonec. Už se nikdy nebudu vej. Tak ten poslední ninja to byl slušný magor podle mě teda. A mě tak napadlo, že bych tady Martinovi mohl dát. No, tady máš lahé. Děkuju. Nožíček. Jo. A naučit něco podobného. Jo, jasně. Jo, počkej. A tu máš, ty šmejde, plastová. Talent by si měl a můžeš u toho ještě uvádět zprávy třeba? No, to zvládnu, počkej. Jak dlouho jste ochotní čekat, než se vám na internetu načte video? Podle americké studie moc trpěliví nejsme, ty jeden sametku. Při čekání na načtení videa někteří lidé ze stránky odchází už po 2 vteřinách. Nejvíc lidí začíná odcházet přibližně po 9 sekundách. Rychlost, s jakou uživatelé odcházejí, ovšem není podle studie vždy stejná. Liší se v závislosti na délce videa a také podle toho, na jakém typu připojení si uživatel toto video načítá. Lidé si spíš počkají na další videa a větší trpělivost mají samozřejmě ti, kteří mají pomalejší připojení, například to mobilní. Prodejci reklamy přišli na to, že lidé na mobilech a tabletech mnohem více klikají na reklamní banery. Jejich radost ale byla předčasná. Důvodem tohoto nárůstu není větší přitažlivost reklamy, ale lidská nešikovnost. Lidé totiž na reklamu na dotykových zařízeních klikají omylem a tento fenomén má už i svůj název. Říká se mu teorie tlustých prstů. Ta způsobuje, že téměř 40% kliknutí na reklamu na mobilních zařízeních není nic jiného než omyl. Máte tip na nenapravitelného hříšníka, který se provinuje proti vám, vaší rodině nebo dokonce proti celému státu? Na internetu máte možnost udat ho inkvizici a tribunál může rozhodnout o velmi tvrdém trestu. Na adrese inkvizice.org vytvořila skupina recesistů hotovou databázi těžkých hříšníků a lidé sem každý den přidávají nové. Systém je jednoduchý, udávat může každý. Pod záložkou oznam hřích vyplníte jméno hříšníka, jeho e-mail a popis hříchu. Rovnou pro něj můžete navrhnout i trest. A ty rozhodně nejsou mírné. Na výběr je upálení, rozčtvrcení koněm, uvaření v oleji, upálení v sudu s rumem nebo dokonce páskem na holou. Například hříšník Stanislav Gross tak od tribunálu dostal za hřích krade jako straka, stržení řemenů kůže ze zad. A máme tady dnešního posledního hosta a tím je Eugen Kukla. Ahoj. Dobrý den, ahoj. Eugen taky posílá videa přes vaše oči a tady je krátká ukázka jeho práce. Thank you.
Tak to bylo Eugenovo video. Eugene, když jsme viděli to poslední, kdy a kde si chytil tady tenhle ten kulovej blesk, tuhle tu akci s tou skříní? Tak bylo to nedávno v Amsterdamu a to je tam celkem běžný zjev, protože Holanďané jsou šetřiví, mají úzké domky, kdyby tam bylo standardní schodiště, tak už by se tam skoro nic nevešlo, takže to řeší tím, že velké kusy nábytku stěhují okny. Tak hlavně dělají to po staletí. Ty okna asi mají k tomu způsobený. Přesně tak hlavně, tak, že to nespadlo nikomu na hlavu. A my jsme tam viděli i video z prohibice, která tady nedávno proběhla. Tak jak ty osobně si prožíval prohibice, jak se tě dotkla? Já ji prožíval s úsměvem a radostí, protože já tvrdé drinky nepiju vůbec, takže mě to nějak nepostihlo. Spíš to dalo materiál, nebo tematický materiál nějaký. Ty jsi toho naposílal hodně, jsi spokojený teda s tím, jak funguje? No, mám být upřímný. Jasně. Občas je to seká, občas je to velice pomalý. Občas to člověk musí posílat znova a znova. No, ale tak lepší se to snad, no. Eugene, moc krát děkujeme za tvoji návštěvu a pošle nám zase nějaký hezký videa. Děkuju, velmi rád. Tak to už je pro dnešek všechno. My čekáme na vaše videa a vy se můžete těšit na naše peníze. Ano, téma týdne zní, co mám nejradši, a téma měsíce je Zeptejte se prezidenta, takže točte a posílejte videa. Přihlašte se na náš Facebook nebo Twitter. To už je vše, mějte se krásně. Ahoj.